přišel odpoledne. Říkám, že ještě měli náklad na návštěvu, když se okrápali. Tak tady byla, že peči. Ty zmalený. Se zpívalo, když jsme blíželi. To asi opakuju si Silvestra, ne? Nebo co? To dávali na Silvestra. No. Byli ty, Opakuju, no. byli Davidovo 50 dny. Ne. Jo, to bylo neměstský. Co? Jo, za to bylo neměstský. To nemusí být hezky, ale hezky zpívám. No ten jo, tady ten má do tady zapravý chlap. To jsou ty italský, si to no, já vím. Jo, to bylo tak. A jak se to naučil, hezky zpívat? Říkám, mají On to, tam byl v Itálii, no. já říkám, mají to, jo. Já jsem nechtěla vědět, že jsem se byla jen to, ale jsem unavená z toho, že jsem se vyspala. Takže jsem tady polskářa tady pojávala na práku, tady čomem. Nic nedělal, já byl v pohodě ani s ním, nebylo se nějak. Za hodiny pak jsem slyšela, že si, jak se nemusím hledat, tak se tady hned nespím. A pak jsem slyšela potom dveře, takže prošel dolů z rána. A pak jsem koukala, říkám, a ten porty, poledního, tak odevřela víčko, že mě slyšel, tak napol. Já jen koukala, jestli tady krápoš nebo ne, víš. Takže se tam zastal. Jak se to vyspal? Ty tady Betu, asi zbláznutý. Já říkám, tak to jsi nesníknul. Jsme odličený, nebo horko. Ale nepočula celou noc, ráno tam šel, tak celou dobu bylo v krytém, že bylo vedro. Kdyby stačili tam nemazinu. Nepotřebujeme děku nic. Ale jen tak, jak to je, složení, když tam tak na tom. To je Široký, no, ale nepotřebuje se vystavovat. A říkám, že na tu si jel s nima. Když si nejel, když si se vrátil na Jenčomě, jak blbá, když si jel zpátky do Romanově. Tam čumíme, čekáme na rovníka, na tu malou, ne? A až jako přišel pro nás, oni koukám, mezi dveře se objevil, protože mě omylou. Říkám, co tady děláš, pojď si teda šel sebou.